Pane Foglar, já jsem se vás chtěl zeptat, kdy jste četl naposledy knížku Hoši od Bomří řeky? Já už jsem tenhle ten titul čet, tak někdy jako nedávno, no. To je tu a tam, když si usnout a nemůžu, protože ten rohyb na mě neúčinkuje už moc, no, tak si vemu svou knížku a zapleku spím. No tak já bych tedy, jestli teda dovolíte, já bych vás rád vyzkoušel, když jste to čet přednedávnem, no. Tak kdybyste nám tedy řekl, no. Jakou barvu má bobří odvahy? Černou. Ne. Na švestkách. Černou barvu má bobří záchrany. Záchrany a vědomosti o první pomoci. No. Má ohnědou, má ohnědou má zrovna černou, jako vždycky to dopadlo špatně, jo. No. A víte, jakou má barvu? Vlastně víte, jaký bobřík je bílej? Ano, už se chtělo chování. No, to jsem nesložil, víte? A jakou barvu, pane Foglar, má bobřík, bobřík hladu? Netrémujte mi tady, třeba já to můžu vědět. Ty si připravuješ na tohleto posledního bobříka, jo? Takové drobnosti.